OK. Tak, zítra je neděle, to znamená Week of Legends, to znamená klipíky, takže ještě koukneme na klipíky. A pak budeme hrát videohry zase, jo? Máme urny doma, hřbitov v Praze je moc drahý. Já myslím volební urny! Já vím, oni se snaží být vtipní, jenom nereagují na ně, Pavle, fakt zbytečně se nasíráš, tyhle, zbytečně si to děláš na lístí čaj radši. Proč zrovna budeš volit Michala Kostku, to je kdo zase? To nějaký komunistický ten, jak Nugete přidal si toho herkomráda? Proč není přidanej herkomrád, ten emote na Redditu se mi líbil docela. Upřál si Myšce k svátku. Myška neměla svátek, měl svátek jenom Michael. Michaela neměla svátek, tam ho máš v říjnu. Já nevím, kdo to tam napsal. Jesus. Aha, je tam ty vole, herkomrád. Tak jsem pičánem jim to napsat, no. Tak. Je ve fridž od té doby, co? Ne, fridž má čas přidávat klipy, dobrý. Dobrý, docela cením, že i když je ten New World venku, tak si nacházíte čas tady pro to dělat tohle. Glass. Herec. Ty piča! Co je to? Já, co to je za hru, ty vole, tomu nerozumím. Koukaj, nikdo není horší hráč než já, nikdo. Nevím dať Aldo 4, lebo nemám Aldo 4. Mám to v piči. Prijebaná hra skurvená. Vím, že budu do piče, tjoj. Dobre, ideme skladať pol hodinu klavesnicu. A potom, ako složím, môžeme ísť na Jordanovci. Ale len nejakú zložím. Ach bože. Ja si myslím, že už to dohral snad, ne? Lucian je tady. Lucian je tady. Já tady odchytávám Bane a on běží pryč. A on běží pryč. Jo. A teď zase běží pryč. Teď zase běží pryč a teď zase běží zpátky. On už se třikrát otočil dozadu. A teď střílí účko. Bane má furt stun. Bane má už 5 sekund stun. Co udělal Lucian? Jako tam zóní ten Sion, ne? Co udělal Lucian? Ha, ha. Teď ho tam zouní ten Sion. OK. Oh, jo. Jak basically je to 4v3, ale jako pěkná imitace, jako vždycky idy. Cel, ty nebo nemůžete? No, jako já nejsem postře, že nemůžu, ale oni se můžou pouštět ven, no, ty postři. Tady taky dávno nebyl. Konde? Zapomněl, že mi je zima. tam upadl. Běj mi do postele, vole. Díky moc, soudruzi, že jste se připojili k naší straně! Jo, to je energie, 40 let. Ať mi nikdo neříká, že jsem moc starý na to být streamer. To je energie. 3400 subů a jede si. Ten má ve bobách, jasno. Jo, no. Je zajímavé, jestli vůbec bude bolet, když je v Norsku. Poslední supo vstal! Okej. Okay. Aha. Jsem se jistý. Hej to mi nedělej! Co se kurva děje? Dejme se na pochod! Konduktér Cionála je stream! Ježišmarja. Už vím, proč volíš KSČM. Nestačí nadávat u piva.
Okej. Okay. Dobře, no. Konec chaosu v dopravě, nákup vnitrokrajské jízdenky nesmí být složitější než mezikrajské. No tak to je skvělá kampaň, to se všichni chytnou. Nedělá ti to ta nekonečka na front, tak to je úžasné hře. Magdi, co se stalo, že to najednou tak hejtíš, tyhle, celou dobu si vypadala, že to zvažuješ a najednou prostě to hejtíš? To je nějaký tvoje koupium? Jak se vypořádat s tím, že to hrát nebudeš? Si říct, že ta hra je sračka, že to nestojí za tvůj čas ani? Fuck? Do prdele, takový Michael Jackson, ty vole. Ale nejdřív je tu něco, co ti chci ukázat, to je skvělý, ty vole. The fuck? To je jak na Reddit nějakej, tyjo, to je skvělý. Práško, kde mám pistoli, vole, kde mám pistoli? Nevím jak ty, ale já se... What the fuck? Co to sakra? Co se to právě stalo? Co to kurva? What the fuck? Jak se... What? Okay. Frustrated, they will be very frustrated. Found the first kill into that round and you know if there's any player that you want to drop through the smoke it's got to be Thomas. Speaking of through Oscar the smoke, Oscar Fuhrheim, 30 let. Oscar, he's going to keep on fragging. Oh, not missing it all. Oh my lord, that's what we came for, isn't it? Oscar, an absolute beast. Damn. As he holds in towards. To jsou ty zkušenosti, no. Blogger. Zamknut. Počkej, většinu jsem dělal dneska. Fridž, neber mi práci, Fima, vybíráš to furt jen, jsem četl ten pin a věděl jsem, že tak to bys to prostě nevzal. Hlavně já jsem se tam nedostal, ten New World mě sere. Jo takhle, jakože... Jakože se baví to o té hře. Jo takhle, aha, jo jasně, nedostal se na New World. Proto si dělal klipy, rozumím. Blogger. Zamknutej locker, já potřebuji... Máme Brightwood, docela jedeme, hovno. Chudáci Covenanti, no, jako... Covenant je, ty vole, to jsem se chtěl do Covenantu připojit. Možná by to bylo víc vybalancovaný, kdybychom byli v Covenantu, no. Ale Covenant je úplně slabá frakce, strašně. To on mi to dal semle, ale jak... AAAAAAA! Někdo za mnou stojí! Aha, ty... On mi donesl klíč. On mi donesl klíč. Čí, a to je co za hru? Dave. Patří Daveovi. Dík, Dave. Co ti jebe, já jenom viděl tu ruku a cítil, jak nemůžu za sebe, že tam za mnou někdo je. Fuj ty koko, tohle nesnáším, vole, v těch hrách. Dík, Dave. Blogger. Počkej, tohle jsem hrál, ne? Nebo ne? In Sound Mind? Proč mám pocit, že jsem to hrál, ty vole? To musel být strašně podobný, nějaká scéna v nějaký jiný hororovce. Ono už to všechno u mě úplně splejvá, protože to tolik hororov je vek a... Se podívej, jak vypadají. Co to kurva je? Kamo, to je scary jak svině. To je úplně scary. Tak vyšlo to asi za Spooktober, no. Kdo je ten třetí, já ho nepoznám. To je Ronaldo, Messi a ten třetí, toho nepoznám. Okay. A můj bože, a dost, vole, a dost, a dost. Varan. Okej, okay. Tak to mi nic neříká, no. Ty
Je za ti tady není žádný RTX, Fridži. Takže zase vlastně koukám na něj. Klasika. To je čurák. A vtf. Dveře? Dveře? A dveře? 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 Halo. Můžu? Můžu? Bože můj! Strašně dobrá hra ten Resident Evil. Ale takový klasický Cloudův gameplay, ale no. To je začátek. Před minutou jsem dostal strike na YouTube. A bohužel, ano, je to ten veliký strike. Není to kámo vůbec vtipný. Není to vůbec vtipný, ty vole. Dostali jsme strike na video sraz největších paníců v Čechách okolo dezinformace v medicíně. What the f***? Za prvý, jsem překvapený, že tohle to existuje. Za druhý, co to kurva je? Co to kurva zase je? Kámo, jdu hned volat Jacobovi. Jsem zdravý, co mi k tomu řekne, tyjo. To by co říká asi v vakcínách, nevím, ty vole, to je divnej strike, no. Well, it fizzled out. And you have to feel for him now. It will go down as an own goal. Víš, že mi pomáhat nemusíš. Well, here it is again, and quite clearly. Víš to, že mi nemusíš pomáhat. Co to je? Ten gól, man. Jseš tam? Gólman, normální impostor, ty vole. Tohle je mimo vole. Aha. Co mám jako pobavit, jo? To se ti prostě líbilo, nebo nelíbilo? A na to je asi jako cílený ty hry, ale to je špatně, že jo? To je prostě špatně, že... Já jsem piča, já jsem začal... Pípo, hej, ahoj, si měl, děkuji za stovku, já jsem koukal, já jsem zapojil potom Mikýřovi zapnout znova ty alerty. Já se omlouvám. Nahy dal resub 33 měsíců, 33 Pac-Man, konečně přestěhovám, hlásím se do služby. Vítej zpátky v nohy, tak to se zvědavě, jak tady budeš. A dvojka dal 15 měsíců, prchlíky tu nechceme, kejkou na V, WTF. It's Clara, děkuji za 3 měsíce, vítej zpět. Kamui dal 30 korun, tady jsem měl jít úplně naopak, když přišel covid, tak ne rozhazovat, ale šetří úplně všude. Snížit sociální dávky o 50%, pro chudé zavést potraviny na příděl, zavést extra covid daň, jako byla povodňová stovka po roce 2002, prostě válečné hospodářství. What the fuck? OK. Jako taky mám nějaký představy, že se to, jak se to mělo řešit ten covid, no, ale nám se to jednoduše řekne, když tam nejsme v té vládě. Drobečku, děkuji ti za 2 měsíce resub a to je všechno, jinak zdravím si mi znova, děkuji za tu stovečku. Ještě si pauzu stavání nějaké hry na Steamu. Jo, ale tak já nebudu stahovat, když tady už ty klipy tyhle na 480p se mi sekají. Prostě, že si nedávají záležet a někdo to hraje a někoho to reálně baví a vlastně jako baví ho to, protože nemá zkušenosti, neskonzumoval toho dost a užívá si to, on se to jako naprosto reálně užívá, jo, ten člověk. Já si to užívám. Dobře mu tak, jako se to užívá takovou sračku, ale já si užívat nechci a proto subjektivně ji budu hejtovat a rád bych těm lidem, co si užívají tady ty hovna, doporučil užít si něco, co jim normálně něco přinese, než hrát tady ty prostě ty blbosti, no. What the fuck? Jak jako, že jsem toho neskonzumoval dost, ty vole? Celé Maziho video, na to má video, jo, že? Díva 14 minut o tom, proč jsem refundnul New World, okej, okay, na to se pak kouknu, to mě zajímá.
To mě zajímá. A tak jako, já nevím, dal by se to brát víc relevantně, kdyby Mazi skonzumoval víc té hry, oh my God, že like jo, než dvě hodiny. Ahoj, Herdine. Myslím si, že jako správný politický tvůrce by si měl reagovat na fabulace a na špačka. Já se nepřipadám jako politický tvůrce. Zabaví vám Piráti a starostové byt Feed Vít Rakušan. Já bych... Já bych řekl, že... Můžeš mi říct sánici, co je tam tak důležitý? Jakože, ale jako ne věkem, ale spíš takým, jako to je jedno. Dejme tomu, pokud by se vám třeba jako líbila stejná holka, tak kdo by ustoupil? No, to by asi byl tvrdý souboj, ale my jsme zkušení diplomaté a doufám, že bychom dospěli diplomatickým jednáním k nějakému rozumnému závěru. Ty se tam neřeší ani politika, tam řešej ty vole, kdo by si nechal Borku, která se oběma líbí. Okej, okay. Kleina, People Happy. Od Kleiny jsou dva typy klipu, jeden je People Happy a druhý je Dance Game. Ok, yeah. Tohle je trošku awkward. Já se omlouvám těm, co přišli a vyhledávají art. Já tam můžu... Já se maský. Nevermind. Můžu tam hodit náš art. To je super art. To je fakt... To je fakt světová úroveň, to, co dělá Kleina, mi přijde. Fakt jako dělá mega dobrý arty. Ale tak jo, jako proč ne? Proč ne? Zvířátka jsou... To se líbí všem, na to nejde nic říct. Hele, Pepa, Pepulus má klip. Počkej, týpek nebo? A to tam nechceš třeba dát ten klip, jak jsem ho zabil 6x, ty vole. Už byl jedna ve jedna. Wow. Dostal bídu strašnou. Dostal bídu, tak jasný, když byly dva, ty vole. What the fuck? Bude byly dva, ani bylo jich víc. Vypa jenom přišel a mrdnul si naposled. Mně je zle. Kondeo PV na to, jak před rolbem padnu. Jaha. A můžete se sílat zevnitř z cel ty nebo nemůžete? No, jako já nejsem postel, takže nemůžu, ale oni se můžou pouštět ven, no, tím kostři. To piči. To je taky dávno nebo. Konde? Zapomněl, že mi je zima. Tak to jde do vole, já to myslím, už máme ve vole. More, budeš zítra na meeting, jasně. Je tam, co? Tak kdo mi ho dává? Počká, to už je poslední kolo? Jo. Ty zmrde! Hej, on je taky nemocný, už taky kašle. Děkuji, fajn. Mazi hejtuje New World a hraje Fifu. Jo, no. Tam jí odpověď, děkuji za 6 000, dej zpátky. Je zmrt. Jsi měl vidět tyhle klipy, ten šipy do píči, já jsem... To jsem viděl, no. Já to je tak, jak dostat těch 100 stabů, ne? Musí se makat, musí se makat, čet, jinak to nejde. Pak, že jo, tak se nesprintuje. To vidím poprvé. Vidím poprvé, co se nesprintuje. Dobrý, jo. Píči, asi vypl hru. Já jsem si vypl hru, nevím proč. Co to kurva bylo? Jak jsem to udělal? Proč? Co to na mě vyskočilo? Okej, okay, to jsem moc nepochopil, co je za klip. Okej, mám toho hodně fridži, děkuji. Kudu se si ještě poslal něco 6B. klipy od 6B tu jsou. Let's go. No, Imo, Covenanti jsou actually best frakce, na většině se domají sice nemí půdy a lidi, ale přesto jsou konstantní underdogové, tak mají neskutečnou ekonomiku a domluvu, takový basic pattern je Marauders,
Tři hedi, Syndicate Neckbeard, Sweaty Nerds a Covenant Dank 5 hedi Meme Lordi. Moc jsem doufal, že vezmeš Covenant, you know. Dark Souls a Forane. No jako já jsem chtěl Covenant, no. Já jsem chtěl Covenant, ale... Jednou jsem to nechal na jiných lidech, tu guildu. A ti zvolili Syndikát, no. Ale tak zase po dlouhý době alespoň jednou zažiju, jaký to je být ve většině, no. Zaž ve hře, kde prostě máš z toho výhody podle toho, kolik tvoje frakce kontroluje. Mně přijde, že New World by docela dost těžil z toho, kdyby to bylo sezónní ta hra. Kdyby se to prostě resetovalo. Chápeš, ne? Že by prostě ta teritoriální, nebo to levlení a teritoriální válka a všechno, kdyby to bylo prostě na sezóny. Každý tři měsíce by se to resetnulo a lidi by museli expit odzvat, jako ale byl by to zrychlený, ale vždycky s každou tou sezónou by se jim zvedalo know-how a vždycky by se fightily ty války. A potom, co by to všichni jako dojeli, tak... Proč? No protože prostě takhle tu válku vyhraje jedna frakce a už do nekonečna ta frakce bude dominantní. Chápeš? Prostě v moment, co jedna frakce vezme všechny na území, tak už nebude moc možnost. Jako bude, ale ty ostatní frakce budou znevýhodněny takovým způsobem, že lidi prostě switchnou do té druhé frakce, protože každý má možnost switchnout frakci jednou za 120 dní. A pak budou všichni v jedné frakci a nebude PvPčko. Stačí reset území, nemusí být hard vibe. Jako já nevím, já myslím, že by to fungovalo líp ta hra, no. I to BDOčko má sezónní servery, takže uvidíme, jestli to napadne časem, no. Ale samozřejmě ten grind by musel být mnohem menší s tímhle. Proto jsou ty frakce, prostě ty dvě se grupnou, ne? Já nevím, jestli můžou nějakým způsobem spolupracovat. Well, it fizzled out. Počkej, to už jsme viděli, já jsem přemýšlel nad těma věcma. Okej, tady jste se docela zhodli, no, s tím fridžem. Protože to by mohli milkovat i mikrotransakce, Pavel, nejsi vývojář. Proč by nemohli milkovat mikrotransakce? Však člověk by si ponechal všechny ty skiníky a tak. Samozřejmě, že by byly nějaký prostě odměny za to, že bys vyhrál. Na co to koukám, ty vole? Ty klipy jsou úplně něco jiného. Já, protože jsem to nepřipnul. Mohli právě speed leveling. No, jak s těma resetama by mohli tam dát speed leveling, ale... To by bylo samozřejmě nefér, no. Masaryk tehdy. Možná by to bylo takhle dobré si přečíst. Že určitě ne. Děkuju za resub, dadere, vítej zpět, tam LP, děkuju za 6 měsíců, ještě jednou pro jistotu. Proto jsou tři frakce, prostě ty dvě se grupnou, ne? Enemico, Dimi, Enemico, Esme a Miko. Nepřítel, můj nepřítel je můj přítel. Já si stejně myslím, že ti lidi radši prostě switchnou frakci. Prostě tu frakci ditchnou místo toho, aby se snažili něco změnit. Já bych se klidně vsadil, že v moment, co je na frakci, začne být dominantní, tak všichni svapnou na ňu. Tak a potom je to jednoznačně s extrémisty. Pardon, takhle to nebude vypadat. To nepřichází v úvahu, to, co tam máte? Agonily, děkuji za 5 měsíců. Ale bude záležet na tom, co bude zábava v endgameu. Jestli v tom endgameu to furt bude grind a budeš chtít mít co nejvíc výhod, nemůžou, jo, můžou změnit frakci. Nemůžeš swap do dominantní frakce. A to určuje jak. Do silnější frakce to lidi nepustí. Aha, tak problém vyřešen, no. To nepřichází v úvahu. Jednoznačně. A pardon, co kdybychom vyměnili tu jednu postavu za Alenu Schillerovou? Ne. Také ne. Ne, z Průhonické Sokolovny by to řídil. WTF? Co to kurva je, ty vole? Jsem se měl taky kouknout na tuhle diskuzi.
Nikdo není horší hráč než já, nikdo. Jednou za 120 dní, jo, ale nemůžeš na dominantní, píšou. Takže jestli se nemůžeš slapnout do frakce, co vyhrává, tak je to, tak jako, tím je to vyřešený, no. Tím je to vyřešený úplně jednoduše, ty vole, to jsou hlavy, ty vole, proč to nenapadlo? Je, počkej, to je všechno, co už jsem viděl. Úplně vypadá, kdy to okopíroval z toho Discordu, ten chessbug. Aha, to jsme neviděli. Že to tam nula aut, nula lidí. To co se děje? Zavřeno. Kdyby čau. Ježišmarja, ten gas station simulator jsem ještě nedohrál. Aha. Už víme kvůli čemu. To odpálil, ty vole. No, můj bože. A to pochopí jenom lidi, co znají Gas Station Simulator, no ale tak je to dobrý. Tohle ta debata, na jak dlouho to je? Hodina a půl, ty vole. Tak nic, no. Tráva jako svině, v Roboxu. Tady cítí tráva jako svině. Tady cítí tráva jako svině, tady nikdo musel hulit, v Roboxu. 100%. To je v Plzni na nádraží, nebo co? Tady je ganja jako světě, říkám. Co ti jebe? To, aha, jsem v Ústí. Už to chápu. Z Moravy jsem šel do Ústí. Ganja. Aha. Myslím, že se stříhá, by to mohlo být fajn, no, ještě když ukáže to dreddaře. Hele, lepí to. Tady jsou tady už dlouho. Tohle je lepší. Správně, Morci. Ne, jde dolů! Pan! Ne, ne. Jde dolů! I. Co to je? Ach, ti stream snipeři, ty vole. Průměrní stream snipeři přišli, no. Aha, bytíky. Ne, co? Někdo koupil merch, ty vole, úplně zapomněl. To je za zvuk. Polili mu hlavu mlékem. Je tady to pokračuje. To je šikana, ty vole. Tohle je klasická interakce diváka se streamerem, chudák streamer prostě. Tomáši, děkuji za 30 měsíců. Ty to na hlavu, chápeš? Ty vole. Jdeme domů. Ta debata jinak super, že se nikomu nechci dostat New Worldu. Ne, to je dobrý, oni jsou jiný video než New World. A ještě se můžu koukat na Bazyho názory na New World. Tak, dáme. Tak to vidíte? No, ty vole, jak je úplně v klidu, ne? Mu tam berou věci, kameru, všechno. Zbrzně čiluje, protože víš, že to je content, no. Krádáme. Krádáme. Ale ty děti jsou roztomilý, ale... Ale bych se nalít blíko na hlavu, chápeš? Hehehehe.
dost. Mám už toho fakt dost. Ty ho fakt pojem stříká. Ty vole. Okej, no už to není roztomilý, už je to otravný. Když ti tě polejí hlavu, tak už tak ne, co? No jako jo, no. Polejvání už je moc. Co? Ne! Ty čuráku! Přestaň, vole! Však jsme kámoši! Ty debile! Ne! Ježišmarja. Jí polít hlavu, jak by se jí to nebyl. Jo, no. Asi tak, ty vole, bych jí polil taky hlavu a uviděla by. Kurva, neber si kornout! Běž! Cože? What the fuck? Takový jaké... trickshot, to zas postral, ne? Ale viděli jste to. Má zečerej hitbox určitě. Ten koš. Si kornout. Aby se to dobře trefovalo. Běž! No jasně no. Zas postral, ne? Jste to kurva. Jako do prdele. Tohle jako... Ale jako dobrý, no. Locker. Zamknutej locker, já potřebuji, to on mi to dal semle, ale jak... AAAAAAA! Někdo za mnou stojí! Aha, ty kokot, on mi na... Okej, okej, žádnej nej odvoj ty tam nebyl. Hele, Rick. Riku, jak ti je, když já couvám a jedu rychleji jak ty? Tak tomuhle se vážení říká karma, vole. Ale docela dobře. To je skvělý, to je úplně dokonalý. Riku, jak ti je, když já couvám a jedu rychleji jak ty? Au. To už si vidět full HD, ty pičo. Riku, jak ti je, když já couvám a jedu rychleji jak ty? Au. Už nejedeš. Ty vole, to je super. OK, to jsou... Jo, ještě tenhle. Ještě tam dal dodatečně od Clouda jeden. Takže aha, zase se koukám. To je tenhle ten, OK. Tak klasika. Ne. Dobrý. Tak jdem se kouknu na to video od Mazyho a pak už slibuju, že budem hrát ty videohry, jo? Proč Mazy refundnul New World po 3 hodinách hraní? Ty vole, víc jak 10 dislikeů, to je celkem neobvyklé. No, abych se vrátil vlastně jako k tomu New Worldu a zároveň možná to pak vystřihneme, ale to tady lidi neptají, jo? To sjednotím. Hele. A můj celý vztah s New Worldem, jo? Okej. Okay. A celý jako pohled na tu problematiku. Ale když prostě vyšlo WoWko, a to jsem ještě dám na Varezových serverech, tak tam bylo hrozně moc jako grindu, ale to by to nevadilo, protože to bylo nový. Protože prostě bylo jako nový a zatím byl prostě ten velký lore, značka, ten hype okolo, sociální aspekt, novinky, bylo to jasně, inovativní a tak dále. A je problém, když vznikne taková hra s takovým tupým grindem po 20 letech. S nádhernou grafikou, ale prostě blbý, když vznikne hra s tupým grindem po 20 letech. Dneska už taková hra nemůže vzniknout prostě, jo. No, hele, já bych řekl, že ten princip je úplně jednoduchý. Prostě na Mazio to působilo, že se to hraje jak klasický WoWko, ale tady od klasického WoWka je rozdíl v tom, že na rozdíl od klasického WoWka nemusíš jet ty questy furt dokola. Tam prostě to máš trošičku mrdlý tím Albionem, takže nemusíš furt jít dokola questy, můžeš expit a i různýma jinýma způsobama. Můžeš expit kraftěním, prostě uděláš si to jak chceš a v tom je to takový inovativní, mi přijde.
Ale jako chápu, no, že na Mazio působilo, že prostě musíš jet grupu questů, splnit to ve městě, pak zase grupu questů, zase to splnit. Já teďka asi tak 5 levelů už ani questama nedělal. A vyšla Alpha kdysi dávno, já jsem koukal nějaký záběry. Lidi říkali, že tam bylo spousty věcí rozbitých. Za rok vyjde beta. Lidi říkají, že spoustu těch věcí tam zůstaly rozbitých. To je jako, mluvím obecně, já jsem se tím nesetkal, já s tím problém nemám, jakoby, jo. Ale, když vyšla ta beta, spoustu věcí tam bylo rozbitých. A já říkám, hele, ta hra prostě vypadá blbě. A oni, jako proč blbě? Říkám, já díval jsem se na 2 hodiny gameplaye a teďka tam prostě borec. Teďka tam prostě je D a akuta kamení prostě hodinu a teďka tam zabije nějaký ovečky prostě hodinu a teďka tam jako ta ovečka zmizí, on jich potřebuje 5, teď se rozhlídne, vidí kolem sebe prostě dalších 12 typků, kteří taky hledají ovečku. Teď se někde spawne ovečka, teďka je, teď, oni to vyřešili tím, že udělali teďka větší spawn rate, jakoby, ale otázka, jak dlouho to nechají a tak dále. A teďka všech 12 typků běží tou prostě blbou ovečku, aby to ovečku zabili, teďka kdo tam přiběhne první, tak tohoto ovečka je, vole. Jo, no. A teďka on se jako vrátí a teďka mu řekne, a teďka tam, a viděl jsem v betě, že borec tam měl nějaký quest, kde potřebuje přinést 150 kůžiček vlku, jo. A to mi přijde úplně uchylný, že v dnešní hře prostě máš jako přinést 150 jako kůžiček vlku, prostě v roce 2021, jo. A tak zase ty to lutuješ třeba po 40, to není tolik 150. Je to úplně to, tak. Ale jako šel jsem jako s negativním, jakoby s negativním pohledem na tu hru do plné hry, tak jsem si ji koupil, tu Deluxe edici. Zapnu questy, hraju první hodinu, říkám, že je to hezký, bohatý svět, docela mi to baví a teďka přichází první questy a teďka jako přijdu do města, on mi řekne, běž na západ, vymlať vesničku od zombíku. Tak já tam přijdu, vymlacuju vesničku od zombíku, vrátím se za ním a on mi říká, super, dobrá práce, komret, vrát se zpátky a přines mi ve větrných mlýnech mi přines nějaký pytle s pískem, ty vole. Tak já tam běžím znova a to je nějakých, že se nemělím, 900 metrů, jo, od toho města. Takže tam běžím nějakých 5 minut, nebo 4 minuty, sbírám ty pytle s pískem, do toho vymlacuju zombíky, protože v každém tom stojí zombík, vrátím se za ním, nadávám, že to je to stejný a on mi řekne, super dobrá práce, komrad, a teďka tam běž znovu, protože já potřebuji, aby si na farmě v tom městečku pozbíral dýně, ty vole. Tak já tam zase běžím těch 5 minut, dozbírat ty dýně, uprostřed stojí ty zombíky, takže zabijím zombíky, sbírám dýni. Ty zombici, protože jsou součástí questu a mají zvýšený respawn, aby nebyl ten problém, že lidi hledají ty zombíky, že jo? Takže on se spawnuje uprostřed toho pole vedle mě, zatímco já sbírám ty dýně a útočí do mě a ruší mi to. Takže já vždycky to musím přerušit, zabít toho zombíka a jsou na to dýni. Běží to odníst a on říká, dobrá práce, teď se tam vrátí ještě jednou a teď mi tam přines barely s střelným prachem. A já říkám, to si děláš jako kozy, ne? Prostě já doslova jako běhám 40 minut, protože máš 5 minut tam, 5 minut zpátky, máš 10 minut cesto, 4x to je 40 minut běhání. A do toho prostě dalších 40 minut dělání questu. A jako v roce 2020 to přece není možný, jako jo. To není možný. A teď lidi říkají, hele, byl tady prostě borec a říká mi, hele, říká mi to v betě, ale prostě v plné verzi to bude jinak, jo. Oni jako, tam je polovina hry není ještě ukázané. Říkám, to není možné, že polovina hry není ukázaná. V té betě máš úplně všechno. Protože to, co ukazují, je takový jako polorozbitý. A ukazovali to samý i v Alfě před rokem a taky to bylo polorozbitý. Proč by si schovávali druhou půlku hry, když to, co ukazují na testování, je rozbitý a používají tě jako beta testera, aby to opravili. Tak jaká je šance, že schovali druhou půlku hry někam, když to nemají vůbec nějak nikým otestovaný? To by bylo jako totálně jako clusterfuck, kdyby to vyšlo, bylo to jako nefunkční. Museli by to ukázat, tam nic není. Já jsem hrál v Alfě 100 hodin, udělal jsem všechny questy, hrál jsem v betu 100 hodin a vím, že prostě tam, až vyjde plná hra, tak tam bude spoustu nového obsahu. No jako podle mě není jako jo, já si myslím, že to jako není. Samozřejmě tam ještě nikdo nedošel do endgameu, bůh ví, jaký je tam endgame jako jo. A vlastně když jakoby kouká na nějakého streame, co to hraje, tak on si tam vlastně, on to hraje a u toho si prostě jako přemýšlí nad nákupem, jaký prostě mléko si koupí, jakou tatarku si koupí a prostě tak. A vlastně jako i ta hra je jako dnešní jako MMOčka, který se snaží kopírovat 20 let starou mechaniku, už dneska nefungují, aspoň pro lidi jako já.
ty chtějí nějakou kvalitu a je to vlastně jako cookie clicker, jo? No, clitoris, vole. Je to jako cookie clicker, prostě žere ti to tvůj čas, jakoby. Ty vaj, cookie clicker, to zní jako skvělá hra. Uděláme další, Franto. Já, ale cookie clicker je taky super, asi prostě některý lidi to baví a některý ne, klasika. Jo, ono ti to prostě žere tvůj čas, je to jakoby způsob, jak utratit, jak prostě stravit čas, aby ti to sežralo ten čas a na něco čekáš, jo. Ale já nechci hru, která mi sežere čas, že jo. Já tady mám prostě, já jsem tady říkal, dneska jsem to zrovna říkal, mám tady prostě spoustu filmů, které chci zkouknout, mám tam nějaký director's commentary, mám tam behind the scenes, mám tady psa, který se chce hrát, chce vyvenčit, chce pomazlit, mám tady kačinku, která si chce hrát, chce si pomazlit, že jo, mám tady grill, mám tady chat, mám tady milion nedohraných kvalitních her, jako prostě Hollow Knighty, Divinity 1 jsem ještě nedohrál, Pathfinder, mám tady spoustu příběhových her, které mě naplní, které mi prostě něco dají, mám tady prostě zábavu, mám tady to. Proč bych dneska já chtěl hrát hru, která mi sežere můj čas, jakoby? Proč tak bych to jako MMOčka obecně, chtěl pro něj, prostě hrát hru, která jenom jakoby, jak je ten výraz, to, že ti to jako prostě vezme čas, jako na zabití času. Proč bych chtěl hrát hru na zabití času, ty vole? Proč bych chtěl dneska hrát hru, která mi zabije čas, když je tady spoustu podobných zábav ve stejném jako vesmíru videoher, které mi dají víc jak zabití času, kdy mi dají prostě spoustu příběhů. Naučí mě prostě, naučí mě, bude mi překvapovat, vyvolají ve mně emoce. To je stejný můj argument, proč jsem přestal hrát LOLko. Úplně stejný názor, no. Naučí mě nějakýmu prostě věcem, jako naučí mě přemýšlet. Je to zábavný, že jo, logicky nějaké hádanky, nebo mě naučí se jako chovat, protože že jo, přibíráš prostě nějaké jako chování nějakých postav a tak dále. Proč by hrál něco na zabití času, ty vole? V té době u toho WoWka to bylo OK, protože to bylo něco nové, tam byl sociální aspekt úplně brutální, bylo to něco nového, ale dneska to prostě Tak u tohohle je taky sociální aspekt, upřímně. A to PvPčko, u toho je neskutečný sociální aspekt, to, co se jim povedlo u toho PvPčka, to, co jsem dneska zažil. Ty vole, ještě nikdy se mi nestalo v MMOčku, že bychom vyloženě vymýšleli přepadení. Jo, my jsme si s grupou prostě z gildy řekli, že tam oni chodějí po té cestě plnit ty questy, aby prostě zvětšovali v tom našem teritoriu influence, aby ho mohli dobít. A my jsme si řekli, že u té cesty si tam čupneme do keře, protože ty nejseš vidět, když prostě ležíš. A my jsme tam čtyři leželi a ten jeden z nás, ten pátej, si řekl, já nebudu ležet, já budu čupět, jo, a on jak čupěl a měl to PvPčko, tak tady přiběhl nějaký dement, který si myslel, že tam je sám, a my čtyři jsme vyskočili, jakože, a on to hnedka otočil a začal zdrhat, ty on nás vůbec neviděl. A prostě takovýhle věci můžeš vymýšlet kolem toho, protože oni tam po té cestě běhají s těma questama a u toho, když umřeš, tak se ti ten celý quest zruší. Takže prostě ty tam můžeš vymýšlet různé věci, jak přepadnout lidi, udělat blokády, ty, aby to nemohli plnit. Prostě vyloženě válka v tom teritoriu, která prostě dává smysl. A pak je tam ještě pevnost, která podle toho, kdo ji drží, tak dává 20% toho influencu. A o tu jsme se dneska mlátili celý den s těma zelenýma. To bylo docela na kokot, ty vole, bylo to strašná řehole, ty vole. Já jsem tam potom hledal novinky a na té fortě jsem stál, ty vole, jak na stráži, jsem se cítil fakt jak nějaký voják, který narukoval do války, jo. Ale prostě hlídali jsme to tam, abychom měli ten influence a pořád se o to bojovali a prostě takhle ty MMOčka podle mě mají vypadat. Jo, nemělo by to být o nějakým kontentu, o nějakým příběhu, ale mělo by to být o tom sociálním aspektu a to, v tom si myslím, že se to u toho New Worldu povedlo. Ale zase respektuju Maziho, že takovouhle hru nechce, no, jako je mi to úplně jasný tom, co říká, v čemu to vadí, tak samozřejmě má pravdu, ta hra je fakt jako něco, u čeho můžeš přemýšlet nad nákupem, vole, nebo mastit, nebo hrát tady ten cookie clicker. Co to je? Automatický link v donatu rovná se kliknutí streamere, že jo?
Co to ku... Pavle, no tak brácho. Počkej, vědci přistihli prvního šimpance, který používá lidmi vyrobený předmět. Já si myslím, že od Pavla, který najde sexuální předmět, to není nějak rozlišný. Hail to the king, baby. Hej, ale vidíte Vojtěcha? Vidíte Vojtěcha? Já tam mám obrázek opici, napodobuju opici a on zase do toho dostane nějakým způsobem rasismus. On to má prostě nějak pomíchaný v té palici. Už. Z těch memísků všech, ty vole. A zároveň, a teď to je prostě firma, která poskytuje servery pro Twitter, pro Facebook a není schopna udělat server, na který máš čekací dobu menší než měsíc. To mě... Aký rasismus řekl, no tak brácho, což je come on bra. Než půl hodinu, nebo hodinu. Ty si koupíš hru, ty vole. Ty si koupíš hru, no, která ti má zabít čas. No. A nejenom, že ona ti nenechá zabít čas, ty zabíjíš čas, že čekáš hodinu v queue, aby se zůstal dohry, ty vole. A se staneš... To je taky problém, ale musím říct, že tohle je jediná hra, u který ty fronty ty lidi neodrazujou. To je neskutečný. Vždycky jsem si říkal, jo, ty vole, launch day, fronty, jasně, další den to bude v pohodě, není to v pohodě. Den co den je to horší. A tak možná je to tím, že ta hra vybouchla, navázal se na to ještě víc lidí než ten launch day a čím dál víc lidí prostě ví, že jsou fronty a neodlogovává se kvůli tomu, no. Takže to bude spíš kvůli tomu. Do hry, tak ona ti zabíjí zase tvůj čas tím, že tam děláš monotonný tupej grind, ty vole. A já myslím, že jako je skvělá doba pro nové MMOčko. Teďka si myslím, že jako hráči chtějí nějaký MMOčko, proto hrajou tady ty sračky, proto trávili, vole, že hrali Atlasy a podobné blbosti, teďka hrajou Final Fantasy, ty hráči chtějí MMOčko, ale chtěli, jako možná nevědí, že to chtějí, ale je doba prostě pro nějaký kvalitní MMOčko s nějakýma jako... Kvalitní MMOčko, jestli si myslím, že Mazyho by určitě mohl bavit Lost Ark. Myslím si, že Lost Ark je MMOčko, o kterým Mazy tady mluví, který by ho mohl zaujmout. To je MMOčko, ale zároveň ne zabiják času, je to aj jako prostě zábavný a naplňující, protože ty věci, co se tam ukazujou a jak moc na tom pracují ti Korejci, to je neskutečný. Jako, ty vole, já chci mít MMOčko, kde budu číst popis questů. Já chci MMOčko, kde budu chodit, koukat kolem sebe a dívat se na různý skály, říkat si, co tam asi je tam nahoře, ty vole, a co, aha, co tak, to znamená tak ta nic, socha. No. A tak budu číst popisky těch questů a bude mě zajímat, jak ten quest skončí a budu přivolávat svoje kámoše, říkat, ty vole, tam jsem viděl jeskyni, pojďme ji vybít, vole. Kde to je, kam to zmizelo, proč to skončilo v tupým grindu nakutat prostě 50 kamení, ty vole. No protože masy prostě na takovýhle věci serou, no. Prostě MMOčka potřebujou hodně lidí na to, aby přežívali, že jo? Protože když to prostě nebude relevantní, tak lidi to nebudou hrát dlouhodobě, tím pádem budou odcházet, tím pádem víc lidí uvidí, že budou odcházet a odejdou a ta hra umře. Takže oni musí prostě caterovat na mainstreamový publikum, protože prostě... aby měli ty počty. A potom to tak vypadá, že prostě na všechny ty vole mainstreamový lidi, kteří jsou casualové a prostě chodí po té mapě a potřebují nějaký budíky, aby jim to ukazoval, aby kam mají chodit, tak oni se vyserou na to, aby to prozkoumávali, aby se koukali někam do jeskyně. Oni tam nic hledat nebudou, je to nezajímá, oni prostě chcou, vole, ten tupej konzum, no. Tak a v tomhle je to podle mě ideální, no. V roce 2021. A proč Metin 2 z roku 2008 to mělo? Ty, neznám Metin, na mě to působilo jako podobný grindění jako, to, jako New World, jako WoWko. Ale v roce 2008 hry nebyly mainstreamová záležitost, takže... Takže to lidi hráli a nepřemýšleli nad tím, kam by odešli. Nebo jako přemýšleli nad tím, že by mohli jít na WoWko, ale na to neměli prachy, no.
Variabilita questu je celkově zóny je bídna. V každém regionu máš město, kde víceméně jedno jako jedný. Jednu fortu, subčásti, které jsou prakticky stejné. Mobky jsou výsledku asi půl tuctu variant. Komat systém je prostě strohej, naprosto základní. Já tohle po 16 letech ve WoWku Guild Wars 2 Storo, Wildstar a řadě MMOček jsem zkoušel, opravdu nenacházím nic nového. Já nechápu, jak je prostě možné, že udělají prostě tupej grind klon, tupej grind mechanik, který už dneska jako se nedají jako konzumovat, to nechápu. Já pořád nevím, jestli si New World mám koupit, o tebe to vypadá zábavně, od někoho jiného strašně nudně, nevíš proč. Hele, je to jednoduchý, pokud tě bavil klasický World of Warcraft nebo Albion Online, tak do toho jdi. Pokud potřebuješ ve svých hrách prostě non-stop akci, aby to furt něco tam lítalo, aby se zbavil, tak to pro tebe není, no. By the way, Astalary, mně se podařilo refundnout tu hru po 5 hodinách, díky bohu. Tady mám ty prachy zpátky. Já oni to refundnuli někomu po 8, no. Tady u týhle hry. Mladá generace WoWko nikdy nehrála ze žijetelné grind, jakoby poprvé možná právě ty lidi tady míře. No jasně. A proto ty lidi mají rádi Odysseu, kde hrajou 300 hodin a vymacují 300 outpostů s 300 juggernautama v Assassinech. Takže prostě nehráli nic jako kvalitního. Do prdele, já mám 200 hodin na Valhalle, no. A skoro 100% prozkoumaný mapy, nebo já jsem to měl, ale pak jsem mi posral save, ty vole. A vlastně ta grafika a ten, to Řecko je uchvátí natolik, že vlastně ten grind, oni, že jo, ty si vzpomínám, když jsi hrál jako mladý ty hry, tak si vlastně, nebo si koukal na film jako mladý, ty si nevěděl, jestli to je, jestli... Vaše děkuji za 8 měsíců, jdej zpět. Jestli je to dobrý nebo špatný, jestli to je dobrý na 5 hvězd, 6 hvězd nebo 7 hvězd. Buď se ti to líbilo, anebo nelíbilo. Ty jsi nebyl schopen to porovnávat s něčím. Nebyl jsi schopen ani vyjádřit myšlenku, proč se ti to líbí. Ty jsi jako dítě prostě koukal na Lvího krále, na Aladina, na Somdoma 1, 2, 3, 4, 5, 6. A pro tebe, ty jsi nevěděl, jestli je sam doma jedna nebo dvě je lepší nebo horší. To srovnávání ti ještě velmi nefungovalo. Buď se ti prostě líbilo, nebo nelíbilo. A na to je asi jako cílený ty hry, ale to je špatně, že jo? To je prostě špatně, že prostě, že si nedávají záležet a někdo to hraje a někoho to reálně baví. A vlastně jako baví ho to, protože nemá zkušenosti, neskonzumoval toho dost. Už je to tady. A užívá si to, on se to jako naprosto reálně užívá, jo, ten člověk. A dobře mu tak, jako se to užívá takovou sračku, ale díky. Já si užívat nechci a proto subjektivně ji budu hejtovat a rád bych těm lidem, co si užívají tady ty hovna, doporučil užít si něco, co jim normálně něco přinese, než hrát tady ty prostě ty blbosti, no. Jo, no, díky. Díky za doporučení, Mazi. Tolerance vůči průměrnosti zní jako hrdný prostor obecně, někdo se snaží hledat nějaký zemi vyhry a jde ten mainstream. Už to tomu to, hej, zrej nejradši nikomu nic nevysvětluj, jo? Ty zase nikdo nepřeje rakovinu, ať se jdeš zabít. Hele, jako třeba spousta mých, třeba Monster, co se mnou hrál Valorant, tak on říkal, že neodehrál jedinou single player hru, ale že hraje všechny ty momočko. To je ten důvod, proč spousta lidí začíná streamovat. A to je spousta lidí, proč kouká na stream a nehraje hry. Protože mají FOMO ze sociálních sítí. A já to měl taky. Já jsem prostě nehrál pravda, několik no. let single player hry, protože jsem pořád koukal, a co se teďka děje s klukama. Kluci hrajou CSko, nebo jako... A podívám se na Facebook a vlastně já jsem... To je pravda, jako myslím si, že je dost pravděpodobný, že velká část toho úspěchu toho New Worldu je kvůli FOMO právě. Že spousta lidí to hraje kvůli tomu, že to hrajou v ostatní. Druhá skliku za 10 tisíců, ale těžko říct, jako vidíme, jaký to bude v endgameu, no, to MMOčka nikdy nepoznáš. Já se hraju RPGčka a PUBG Wannabe Pro, mi chce říct, že tomu žádnou nerozumím, OK. Pohodě zrej, ne, to určitě neřekl úplně nejlíp, jak chtěl. Pořád hrál ten single a mám... Čo je sakra FOMO? FOMO je Fear of Missing Out, zkráceně. A znamená to, že prostě se bojíš, že nebudeš u něčeho. Si Agraelus tam dohrává Doom Eternal, bojíš se toho, že budeš na tom streamu, když to zrovna dohraje, tak seš tam, jo. Tvoji přátelé dělají party,
nebo lidi, nebo takhle, jako lidi, dlouho o svých přátelích si neslyšel, jsou ti uprdelé, ale pak zjistíš, že tam udělají party mezi sebou a jsou tam všichni a prostě najednou bys tam chtěl bejt, protože víš, že se něco děje, až u toho nejseš a víš, že tam je celý tvoje okolí a i když normálně party nemáš rád, tak bys tam chtěl bejt, protože prostě máš pocit, že o něco přicházíš. Dark Kokosi, děkuji za 2 měsíce, vítej zpět, děkuji. A u těch streamů je to hodně podobný, hodně streamerů má velký sledující, hlavně kvůli tomu, že prostě lidi mají pocit, že to je relevantní a že mají pocit, že kvůli té komunitě, co tam je, tak o něco přijdou, že něco zameškají. Měl jsem pocit, že jako musím něco zkontrolovat, musím se podívat sem a tak dále. A vlastně díky tomu lidi přestali dát... Místo toho, aby sledovali stream, o kterým si myslí, že má prostě dobrý content, jo? Já si nemyslím, že mám dobrý content. Jako řekli, že nadprůměrný, ale myslím si, že spousta malých streamerů, který to dělají zábavněji než já, ale nemají vůbec žádnou pozornost, protože tam nikdo není a nikdo to nesleduje. Takže jim to přijde relevantní. Ty singláče, že jo, prostě mají takový to FOMO, co se děje za oponou ty hry. A je to vlastně jako škoda, protože fakt jako přichází o hrozně moc. A to jsme odeběhli ale úplně někam jinam teda, jo. Já bych se vrátil k tomu, že prostě New World je sračka a nemusela být, jakoby. Nemusela vůbec být. Očividně to má nějaký funkční, hezký netkod. Očividně to má docela zajímavý ten základní lore těch kolonistů, který podali úplně dementně. Jako původně to prej mělo mít základ v tom, jak bylo, když Američani, nebo Američan, jsem piča, když prostě poprvé kolonizovali Ameriku a byli tam ti domorodí obyvatele. Že to mělo mít spoustu jako podobností v tom, ale vzhledem k tomu, že teďka je to strašně citlivý téma, tak jakýkoliv podobnosti s domorodnýma obyvatelama, tak šli úplně do prdele. A očividně tam šlo udělat nějaký zábavný kombat. Očividně tam šlo udělat nějaký zábavný... Kombat je zábavný. Co se MMOček týče, tak tohle si myslím, že je nejvíc zábavný kombat, co jsem kdy hrál v MMOčku. Kvůli tomu, jak to funguje ten netcode, tak si myslím, že to je prostě skvělý. Možná BDOčko má zábavnější kombat, no, ale to je spíš o tom, že to prostě jedeš fakt jako grupy a farmíš to, ale tohle mi přijde takový jako, že to je aj taktický k tomu. Práce s gearem, očividně to šlo udělat i něco s questama a myslím si, že oni, a to je problém, že jo, oni se třeba řeknou, ale a proč bychom dělali zajímavé questy, když 99% hráčů ten quest jen tak odklikne? A tak kurva, my vymyslím v roce 2021 lepší způsob podávání questů, než to podávali všichni MMOčka předtím, ne? Když jako, tak jako budeme dělat hovno, protože to lidi neskonzumujou prostě, jo? Protože to stejně jako skipnou. Tak asi jako popřemýšlím na jiným způsobem podávání informací, ne? Děkuju za hype train, lidi. No, každopádně to je ten důvod, proč New World jsem refundnul. A nechci, aby mi hra zabíjela můj čas, já si tu hru chci užít. Jo, tak jako, chápu to, no. Chápu to, naprosto to chápu, ale myslím si, že měl tu hru zkusit o trošku díl. Zjistil bych, že to, jako je to zabiják času, ale není to o tom, jenom aby grindil questy, může tam dělat ty jiné věci. O tom si myslím, že to je správným směrem, že prostě to nemá nějakou konkrétní linii, po který by měl člověk jít, ale že prostě si může zvolit svůj styl, jakým tu hru bude vnímat. FIFA je lepší než New World, tak jako víš co, on si tu FIFU zahraje a pak jde dál, že jo, proč ne, no. Zažil prostě fotbal, něco jiného, než zažívá normálně. Já ten jeho názor chápu. Jenom prostě si myslím, že neví tolik o té hře, aby to mohl zrecenzovat jako důkladně. Ale jinak jako chápu, proč to nechce hrát a myslím si, že jako pár těch věcí tam řekl správně. No.